Tak jsem si dneska před natáčením vypracoval absolutně neprůstřelný plán, jak tu nikoho nezabít, takže uvidíme, jestli mi to vyjde. Každopádně zdravím u čtvrtý epizody naší staronový let's play série na hru Dishonored. Opravdu díky moc za všechnu vaši hováckou podporu téhle série a hlavně i za všechny pomocný komentáře, který mi pomohli si rozpomenout na to, jak to tady funguje, jak běží ty mechanismy, jak to funguje s tím chaosem a že to opravdu jde projít bez toho, abyste vlastně museli kohokoliv zabít, speciálně ty hlavní cíle. Co jsem se ale i dozvěděl, je to vlastně, že tu můžete pár lidí kuchnout a důležitý je, že to nesmí být nad určitý procento a že potom stejně dostanete ten nízký chaos, což je jakoby jediný ukazatel, který tady je a ten je vždycky na konci té mise. Jinak to další věc, kterou jsem zjistil, ty vole, dneska to je vážně epizoda ala Agraelus zjistil, takže teďko to všechno posere novým způsobem. A že tady o té staré palírny ve skutečnosti nemusí mít kvůli tomu, že tam vlastně v té palírně, když to otrávíme těma krysýma vnitřnostma, tak se rozšíří ten mor a budeme z toho mít vysoký chaos. Což my do prdele nechceme. Takže my potřebujeme dobrý konec, kvůli tomu tady nezabijíme, kvůli tomu nepotřebujeme chaos. A tohle, kdybych teda splnil tuhle vedlejší misi, tak nám to hodí chaos na vysokou úroveň za celou tuhle misi. A bylo by jedno, kdybych tady kohokoliv nekuchnul, tak stejně prostě naser si, tady máš vysoký chaos a polip mi prdel. Což my nechceme. Takže my půjdeme rovnou na náš cíl, na pana vševidoucího, jak on se jmenuje, Campbell, nebo tak nějak, je to právě ten vševidoucí, ten plešon v té hezký červený košilce, která je sice moc rajcovní, ale černá je lepší a každý to ví, takže mu to půjdeme trošku to půjdeme opepřit. Jinak, jak teda sejmou tady toho par... tady jsem někde nechal 10 penízků. Jak je to možné? No důležité, že teď už je mám. A jak to teda, jak to funguje s tady tím oficírem, s tím vševidoucím? Tam to funguje tak, že, čekaj, my jsme mohli teďko možná spodem, že jo? Tady je někde ta vedlejší ulička, pokud si to pamatuju správně. Jo, tam je takový ten gangbang, nebo ne? No to se musíme ovšem podívat. A funguje to tak, že my vlastně buď samozřejmě ho můžete regulárně kuchnout, to je ta nejtrapnější, nejjednodušší metoda, nebo ho můžete vlastně otrávit a zachránit tím toho cápka, a nebo můžete zachránit toho cápka pro tu ženskou, která nám to říkala tam vlastně už tý krčmě, a zároveň můžete omráčit toho vševidoucího a tím, jak ho omráčíte, tak mu vlastně vypálit mu na ksicht vlastně znamení heretika. A když bude mít to znamení heretika, tak ho budou muset vyloučit z toho úřadu, ať prostě by udělal, co by udělal. A tím pádem se ho zbavíte, ale vlastně ho nezabijete. Takže to je takový, že on bude muset být vyhoštěný. Je to ta nejkomplikovanější metoda, což znamená, že to je přesně to, co udělal. Come on, what's the take? 20, plus 2 elixir. Look like 25 to me. Look here, it's 20. It's 5 each, Counting Boo. You want me to check your pockets? Let it go, kid. Don't call me kid. You think you can cheat me? Hey, ono, dej mu! Ty krásu, řezačka, dobře ho podpálil. Až na to, že za to dostane rekt, bych řekl, že jo. Ale dobře si dávají hoši, ale nakonec to určitě, no. Ty vole, on tam zabili kolegu! Tak ten ví, jak ty, tak ten rozhodně ví, jak schrábnout tady lup. Tak, dobrý, a měli bychom to vyřešený. Tak, hezky jste se tady pomlátili, kreténi, a tím pádem jste mi tady nechali jenom jeden jediný cíl, to se mám moc rád. Když se takhle rozmrdají mezi sebou, tak je to úplně jedno, to se nám nepřipočítá, protože za to nemůžu já, samozřejmě, že jsou to hrozný debilové. Vtipný je, že on fakt měl těch 25 mincí, pokud vím, teď jak jsme ho vybírali, tak jich měl 25. Ten jeden hajzl, prolhanej skurvisin, ale mě je to jedno, všichni jsou tady děvky, ale my je nesmíme zabít. Tak, a teď už bychom měli být tady na týletý, oh, hele, mese, runa, nebo kostěný amulet. Jo, ona je tam runa v té budce, nebo ne? Já myslím, že by to tak mělo být. A jo. Tak, jak se na tady máme? Dostali jsme se přes druhou světelnou zeď, to je rozhodně úspěch. Tady je jeden, tady je druhý a ještě někde je určitě třetí. Jo, nech je tady docela dost, takže já budu používat tu svoji. O, dohaje. No, tak tohle nebylo úplně nejlepší. Tohle nebylo úplně nejlepší. Kurva, fix! Vítr nebo něco, přesně tak, vítr to byl, jak to, že mě vidí takhle pod tímhle s tím úhlem, to je docela divný. To je jedno, sereme na to, tak, já bych ho chtěl asi ho maje odstřelit, nebo něco s ním uděláme, něco
nekalýho. Moment, já si připravím pro jistotu tuhle věcičku. Pojď, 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 pojď. Hodnej, hodnej, teď tady zůstaneš dole, i oni tam jsou dva tady, aha. Heh. Tak, runu si vezmu, díky. Desátník uměrou si, jinak rozhodl jsem se, že budu číst všechny ty záznamy, jelikož tam jsou opravdu občas docela důležité věci a takový celkově zajímavý k tomu příběhu, takže ono to nezabere zase tak dlouho. U ženy, která na ulici prodává cukru, jsme našli tuto podivnou runu, netušíme, jak zahynula, ale tahle věc nám přišla podezřelá, tak jsme ji dali stranou pro vše vidoucí. Až budete mít po službě, zaneste jim ji, ať si s ní dělají, co chtějí, nezapomeňte na to. No! Nevím, jestli jste na to zapomněli nebo ne, ale teď už rozhodně hovno donesete. Jinak, co mě ještě napadá u těch předchozích tří epizod, tak tam bylo hodně žádostí, ať se vyseru na tenhle ten postup a ať prostě normálně všechny likvidu a podobně. Ohledně tadyhle toho, jako já respektuju samozřejmě vaše žádosti a je mi jasný, že jich tam bylo hodně, co se týče tohohle. Jenže ono to je, jako když všechny rozsekám toto, když tady budou výbuchy a všechny zabiju, za prvý to je jednoduchý, což by mi jako nevadilo, ale jde o to, mně jde hlavně o to, že to je způsob, který prostě dělám v jakýkoliv jiný sérii. Všude všechno rozmrdávám, kde to jde, tak tam všechno masakruju, rozpuluju a takhle. Tak jsem si říkal, že když tohle je plížička a má tady vlastně ten potenciál toho, že to jde krásně projít bez zabití, že to je potom taková krásná mistrovská práce, tak jsem si říkal, že to opravdu chci zkusit a že to bude pro jednou něco trošku jinačího, ok? Takže jestli vás tady to nerajcuje, tak v pohodě, můžete se podívat na jinačí série, třeba na Fear, kde tam ani žádná jiná cesta není. Tam prostě všechny musíte rozstřílet brokovnicí. Ale zrovna tady jsem si říkal, že bych si to prostě chtěl zkusit, že to bude trošku napínavější a trošku jinačí zážitek zase, než jakoby ten klasický můj playstyle, který jedu u většiny sérií. Takže díky za pochopení a pokud to respektujete, tak samozřejmě děkuji taktéž. Tak počkej, já tady třeba ještě tady toho hajzla. Díky za to, že jste mi připomněli, že tady tím blinkem se takhle můžu hezky hodit rychle za ně a pak je jenom chytnout pod krkem, že nemusím vyloženě se jim nacpat až úplně pod prdel, tak. A taky samozřejmě za to, že je nemám nechávat moc radši na ulici, jelikož je tady sežerou ty krysy. Takže já ho tady nechám většinou takhle někde na bednách nebo někde, kde by to mělo být v pohodě. Tak, tady asi jsem to koukám docela slušně vyraboval ty runy. Nevidím tady nikde žádnej kostěnej amulet nebo tak něco už, takže bychom měli být asi OK. Tak, tohle nechci projít, tohle bych mohl vytáhnout z druhé strany, ale já myslím, že to je zbytečný, takže tady už stejně nikdo není, koho by to sralo. Čistá prácička, jak říkám. Tak, a teď už půjdeme teda do té čtvrtě přímo, kde už bude, jo, Holgerovo náměstí, kde už bude ten zmrdátor, kterýho my potřebujeme odcejchovat. To bude jak cejchování krávy, doufám, že mi do toho ještě zabučí, to hezky rožhavým a ten jeho hnusný plešatý ksicht. Tak, ho budu muset vyhostit. Tamhle jsou dvě runy, ty jsou přímo v tom paláci. Jo, jedna by měla být v té skryté místnosti. Tam se dostanu. Myslím, že vím, kudy má tam. Takže se na to podíváme. You don't scare easy, I'll give you that. pane Martine, tady provokovat někoho, když seš normálně, když seš tady v poutech a budeš tady provokovat někoho, kdo má obušek nebo kudlu, ty seš docela dobrý skurvisin, to se mi líbí. Tak, dělej, pojď ty zmetku. No, nazdárek. Jo, já jsem byl taky obeznámen, mimochodem děkuju, děkuju. Za to, že jsi ocenil moji masku, já jsem si už na ní taky zvykl a je to opravdu sexy. Campbell is meeting with a guard named Kernow, and word from my informant is that Campbell is going to poison him. Maybe you can use that to your advantage. All right, I won't be of any help here, so I'll make my own way back to the Hound Pits pub. If I see Samuel the boatman, I'll tell him to pick you up in the backyard, behind the office of the High Overseer. May all the spirits guide you, and may our enemy's head hit the floor without you taking a scratch. Děkuji za přání, parchante. Tak, dokonce řekl, že mi teda, jestli potká Samuelse, jakože ho potká, tak on na nás bude čekat s únikovou loďkou
vlastně na jinačím místě, že se nebude muset vracet, ale že on bude hnedka tady za tou hlavní budovou. To jsou vždycky takový masivní stěny. Opravdu to Dishonored s tou cel-shadovou grafikou, s tím steampunkovým prostředím, s tou nocí, s tím deštěm, nádhera, opravdu krása. Ta grafika samotná nemusí být na nějaký špičkový úrovni, ale to samotné zpracování, to artové zpracování, to je prostě na špičkový úrovni a je to nádhera se na to dívat. Mně osobně to rajcuje úplně. Tak. A to je ono, to je ono, to je ono. Have you ever seen the ritual? I've never seen the Heretic's brand used. No, it's a rare occurrence. But I did spy the face of one so branded. A former member of our order, of course. Out on a retreat, we passed through a fishing town and saw him begging. What were his crimes? Who can say? The brand is reserved for an overseer. Or even the High Overseer himself. He violates our codes and must be cast out permanently. Remember the seven strictures, and you never need worry about such matters. I will. Mm-hmm. To je přesně to, co jsme potřebovali slyšet. Tohle, tenhle rozhovor si musíte vyslechnout, aby se nám zpřístupnilo tohle. Pak musíte najít někde záznamy o cejchování, které jsou tamhle v té hlavní pevnosti, no a dál potom uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Ale jo, dobrý, jsem rád, že jsme to zjistili. Tak, tebe si s ním, děkuji, protože prostě můžu. Jinak to byl úplně luxusní komentář, že Corvo upřednostňuje Bebek Rysík. Bebek Rysík je kvalitní značka, to jako o tom žádná. Ten zašel do baráku, doufám, že jo, počkat moment, tak musím. Scan note, protože jsi tady sám, takže to je přesně to, co potřebuju, ty hnusnej maskovanej parchante. Stejně mám lepší masku, vidívky, takže na karnevalu bych tuto ve vyhrál tu největší cenu. Bych si domů odtáhnul roštěnky. Tak, ty jo, doufám, že ty krysy to nesežerou, ale myslím, že jich je tady málo, takže by to mělo být asi OK, ale pro jistotu bych je tady měl kuchnout. Myslím, že bylo v pohodě. Tak, sladký snejdebilové, co vy tady, vypadněte vy hnusný krysí zmrdí, táhněte. Tohle to mi nežerte, normálně bych vám to dovolil, normálně bych, kurva, normálně bych vás k tomu normálně pozbuzoval, ale tady bohužel mám teďko trošku jináčí priority na tenhle ten playthrough. Tak, já si budu muset upgradenout brzo, a tebe si taky vezmu, díky. Budu si muset co nejdřív upgradenout ten blink, který používám a taky samozřejmě elixíry mám. A budu si muset upgradenout tohleto, tu temnou vizi, teda ten temnej zrak, protože pak by měl zobrazovat i předměty nebo nějaký důležitý místa, myslím, že něco takového to bylo. A jako hodí se to rozhodně, no. Tyhle ty, já tím, že vlastně nebudu využívat to zabíjení, tak ty runy budu využívat na menší počet abilit, hlavně na ty, které jsou pro movement, pro tohleto spionážování okolo. Takže tím se to bude trošku redukovat. Tak, dobrý. Zatím mi to jde pěkně, kurva, to je nějaké podivuhodné toto. Si říkám, kde se to bude srát, asi uvnitř v té pevnosti, to bude sranda. Vejlende, kapitán Kurnov s doprovodem přijdu dnes večer, dohledněte na to, aby prošli kontrolním stanovištěm bez problému. Rád bych, aby byl v dobré náladě, až s ním budu večer v přijímacím sále popíjet. No, jistě, když bude popíjet jed, jeden z nich. Buďte také připraveni bránit stanoviště zevnitř, pokud se jednání zvrtne, ne že bych to očekával, chci ale vaše vševidoucí v pohotovosti, pokud Kurnov a jeho muži dostojí pověstí městské stráže. Lechovka sliznatek, není nic lepšího, o, žiletková mina. To je krásná ilustrace toho, jak je to rozšleháná sračky. To je jako vážně, tohle je horstová šlehačka, absolutně nádherná. Tak, počkej moment, jo. Tady tu dva tutové nechceme jít. Hraj po svém. No, to do prdele dělám. Cesty k cíli. Během plnění úkolu se můžeš vydat různými cestami, boční uličky, hlavní ulice, krysí díry. Tyhle krysí dírou, do té bych asi nechtěl se stoupit. Ale my půjdeme tady spodem do kanálu, protože tam je to docela ideální pro ten můj postup a myslím si, že by tam měla být i ta tajná místnost, kde si. Tak, to je super. Zatím to funguje krásně, tady ten tunel a vůbec. To je jako vážně, já jsem momentálně absolutně odrajtovaný z toho Dishonored, protože já jsem fakt strašně rád, že jsem se do toho znovu pustil, co jsem jí nehrál, jak jsem říkal, od toho roku 2012 a je to strašná pecka. Tebe můžu vybrat. Stop! Stovečku sebe si měl! Ty tady vážně víš, jak se postavit, že jo, ty zmrde. Tak dobrý, tak už je bez stovečky a já jsem o stovečku bohatší. Kolik mám vůbec peněz? 2400, to je hodně dobrý. To pak utratím na upgrady, hlavně na uspávací šipky, jestli tam jde zvýšit kapacita, už si to nepamatuju, ale já si myslím, že to tak nějak bylo. Je tady někdo, kdo by to slyšel? Snad ne. To by tady jinak nebyly ty dřívka. Tak, tím pádem jsme v pohodě. A dobrý, to jsou uspávací, ne? Jsou normální šipky, tak ty jsou mi k ničemu, protože tím bych je akorát zabil. A to nechcem, logicky. A měli bychom být někde ve sklepě hlavní budovy. Oh! Tak, jak se to ukáž, baby? No, to vypadá dobře.
To rozhodně vypadá dobře. A jaký jsou tady možnosti? Do psince a tohle to bude do té hlavní budovy, že jo? Nebo něco takového. Aha, to je ještě... Cože to? Cože to? To už je přímo semle na to hlavní... Na to hlavní náměstíčko tady a takhle. Tamhle ten přijímací sál, dá se tam dostat i oknem. To jo, ale my potřebujeme to cejchování, omrknout a podobně. Ale je to zajímavé toto. Ty ale tady někde má být ta tajná místnost, sakra. Počkej, nepřešli jsme to náhodou už, nebo... Ne, hovno, to bude až... Ne, tady to ještě není, tady to ještě není. To je... Musíme přijít, nebo nemusíme projít, ale já bych rád prošel ten psinec, protože myslím, že... To bude docela na hovno. Takže s čoklama to vážně není moc sranda. Here's a good boy. Good boy, Justice. Wow, wow, wow. Ah, dobrý. Vynikající. No tohle to bude prdel, tyjo, tady v psinci. Myslím, že když zabijíte psy, když kuchnete psy, tak za kuchnutí psů není, nezvyšuje se chaos, nepočítá se to jako zabití. Ale pro jistotu to uděláme takhle. Tak, to by mělo být dostatečně na to, aby tady nevyvolali poplach, sice jsem byl viděnej, ale to mi nevadí. Já hlavně potřebuji, aby to bylo bez zabíjení. A tady ještě někdy musí jít druhý strážný. Tamhle je druhý strážný. Jsi tady bavil s tím, s nemocným pejsanem, že jo? Nemocný pejsan. Kurva fix, jak to, že měníš tak najednou? Ty cesty, kterýma jdeš, ty idiote. Počkej, já se tady musím tomu efektně vyhnout. Aha, on tady bude takhle jenom stát. No, to jsi to teda vybral opravdu luxusně, to musíme uznat. Pěkný trubky, že jo, pěkný. Tak, já tě tady takhle necháme, aby tě někdo protáhnul, pane vševidoucí. Tak, já vás asi naházím všechny, no ono to je celkem jedno, kam jsem ho položil. Dobrý, počkej, jsi, jo, dobrý, jsem si nahodil. A tady chybí někde spínač, ten je, jo, dobrý, tady máme spínač. Teda páku, tu nacpeme semhle. Budeme to potřebovat na to, aby jsme tady získali secret. Jo, vidíte, že tady jsou vždycky ty trubky, kterými byste mohli prolíst, takový ty šachty, když se vlastně převtělíte za tu krysu, tak vždycky jsou někde poblíž právě místečka, který můžete využít k tomu. Tak, jedno vlkodava tady je omráčenýho, vypadni čokle, to jsou fakt masivní pacha. Tak, co to tam děláš, sakra? Ty se drbeš, aha, ok. Tak, pánička tady ještě takhle vedle tebe, užijte si to spolu. Co jsem to udělal? Kdo mě viděl? Jo, pes. Tak, to je v pohodě. Já myslím, že už tady nejsou žádný další ne, hovno. To tady by ještě měl být jeden strážný. Kurňa, to musím skennout do háje, já jsem se tady soustředil. Jo, ještě tady jeden je, ale nemá tušení. Tenhle je nemocný, tenhle pes, pokud vím, toho by šlo vypustit a on by je tady roztrhal. Ale to by zase byly nějaký ty zabití, které já nechci. Takže já tady jediný, co chci je... Oh, v klidu. No tak! No! To bylo těsný. Občas vážně ten kontrol, tím jak na tom kontrolu má ten blok a zároveň vlastně i to zaškrcení, akorát, že musíte být přímo za ním, tak občas, jak se to jakoby nestíhne nakliknout to zaškrcení, tak on tady jakhle blokne přímo za ním, on se začne otáčet a průser je na světě. Tak, ani jeden z těch spínačů nechce. Hoši, ty, on tam má prachy, to je docela blbé, ale na to mám kašlu, vás nepustím, protože jste hnusný parchanti. Tak, co tady potřebuji udělat, sejvneme si to určitě a tady totiž je... Jo, tady je kombinace a my musíme zjistit a myslím si, že ten postup by měl být takovej, že tady potřebujeme něco otevřít tohle. Jo, přesně tak. Takže tady ještě potom dál jsou někde přímo k tomu instrukce. Počkej, se na to podíváme. Tady by to mělo být. Ah! Penízky, ano, děkuji. Chov a výcvik loveckých psů. Teda, jako nebudu číst knížky, protože v těch knížkách tam prostě není to, co potřebujeme, ale lístečky, jo. Lístečky, tohle si klidně pauzněte a přečtete si, to je v pohodě, to budu dělat, jako jsem to dělal předtím. Sedmý konstrikce a takhle, to prostě si můžete přečíst, ale jakmile to bude lísteček, tak tam většinou bývají nějaký ty důležité informace, takže, nebo doplnění toho příběhu, takže to si budu číst. Tak, Olivere, vzal jsem kořist, co jsme nashromáždili a schovali ve spalovně pod hromadou mrtvých psů. Nikdo tam nebude čmuchat, nikdo nic nenajde. Podívej se do svých konstrikcí, tam přijdeš na kód ke dveřím. Prolhaný jazyk, bludný pohled, nezvedená mysl. Věřím, že jsi dostatečně zbožný a chytrý, abys na to přišel. Burke. Aha. Tak, a my musíme teda najít knížku, kde jsou napsané tyhle ty konstrikce těch strážců, těch overseerů, těch vševidoucích, aby jsme zjistili, jaký ten kód má být. Protože jich je 7.
Takže který čísla od jedničky do sedmičky tam mají jít a v jakým pořadí, to máme teďko napsaný. Tady máme nemocného. Otesánek onemocněl. Šel jsem mu pro nějaké léky, ale zatím jeho klec neotevírejte. Má návaly v steku a je podrážděný, takže by ohrozil ostatní vševidoucí. Chudáček malej, podívejte se na něj. No, ale nebudeme ho pouštět, protože by nás tady pěkně roztrhal, samozřejmě. Tak, tady je to sedmero konstrikcí. A my tu teda máme prolhaný jazyk, máme prolhaný jazyk, bludný pohled a nezvedená mysl. Nevím, v jakým pořadí se to kombinuje, ale ten kód by měl být 217, pokud vím. Tak, tohle to si všechno tady vezmeme, jasně že jo, a jinak už by to tady měl být prázdný a jdeme si pro ten loot! Tak, počkej, bylo to teda 217? Jackpot! Tada! Tak, ne. Tohle to musíme vymlátit, oni by mi rozkousali totiž ty mrtvoly. Teda ty mrtvoly, chci říct, moje pacienty, moje, ty, víte o čem tady mluvím. Já nesmím, kdyby to hejno vyběhlo, tak poběží tady dál, najde toho odhozenýho vševidoucího a začne mi ho tam žrát, takže, bohužel. Chráním tady prakticky animáka před mrtvolama, teda před proč furt ty mrtvoly do háje? Tady je vidět, že já vážně mám poškozenou mysl. Tak, vlkodavové tady jsou, ty jsou všichni mrtví, s tím nic neuděláme a tady je ta skrýž, takže skrtovačka, léčí elixíry nepotřebuji, uspávací šipky se hodí, děkuji. No tak jsme vzali nějaký penízky a uspávací šipky, takže jich máme 9, to se bude hodit. To se bude hodně hodit pro tu následující část, kde už půjdeme rovnou dovnitř, takže tam teda to bude održku, tam ještě nevím jak to udělám, ale tam už to začne drhnout, tam je tutově odhalej, to jako to ani za hovno neprojdu bez odhalení, ale určitě to se to pokusím projít bez toho zabití. Tak, savík pro jistotu. Pracovny nejvyššího vševidoucího. Oh yeah. Tak. Jo, tady by to mělo být tohle oko. No jistě, že jo. Příliš podezřelý oko na to, aby za ním nebyla žádná tajná zeď, která se tady odsune úplně jak v James Bondovi. Tak, výborně, v okolí je runa, to vím. Ježišmarja, tyjo, to je zase textu toto. A hudební přehrávač vypneme, tady na okenici. O, penízky! A prázdná láhev. Jo, ono to je takhle tady vidět právě, když procházíte těma stokama, tak jde vidět tady to tajná místnost. Tohle určitě chcem. Portrét za 3 kilča. A nějaký další uspávací šipky, co tu máme? Campbelle! Nejsem si jistá, jak postupovala má předchůdkyně, ale nadále se domluvme, že pokud se vás některá z mých dívek pokusí vydírat, pošlete ji na místo vymyšlení nějakého vlastního plánu zpátky za mnou do Golden Cat. Už jsem za poslední měsíce musela nahradit 3 dívky. Umíte si asi představit, že obchod v oblasti tělesného potěšení v téhle morem zasazené díře, které říkáte město, zrovna dvakrát nekvete. Heh, to jsou problémy toto. Tak, přehrávač audiografů nepotřebujeme, tohle to potřebujeme. 150, pistole ne, pěkná maska, nějaké další štivo a runa, tak dobrý. Kolik už máme run? 4 ze 7, jedna je ještě teda tady nahoře, tu si vyzvednu určitě, ale kde je zbytek to nevím, jednu vám dá ta báby, když tam zabijete ty skurvisiny skrze tu nákazu krysí, to by bylo teda dohromady 6, ale kde je ta poslední? To si nejsem jistý, se možná budu muset podívat před další epizodu. Vlastně hovno, ona pak ještě, odsud se, jak jdete k tomu Samuelovi, tak je tam ještě jedna oblast a tam by měla být runa. Takže ono to vychází. Tak, a máme teda 4 runy, takže počkej, co asi vylepším. Temný zrak, včetně zvuk, ovládnutí, já potřebuju, určitě potom hbitost, ale teďko spíš ten mžik, ten využívám hodně, takže ať ho máme rovnou na druhou úroveň. Tak. No teď už to bude opravdu na hovno. Tady těch strážných bude jak sraček. A, no, o tom tady přesně mluvím, ty vole, tady se to sem vlezlo, už je tady jenka jeden hajzl. Tady je druhý. Ty, tak jak to uděláme? Tohle není dobrý, no to mě poser, tak to je absolutně v prdeli. Ježišmarja, vole, vlez se zpátky do těch dveří. To ovládání, to je občas fakt jeho nervy. Tak, či bysme to... kurva, v pes! Tak moment, tohle by šlo promžíkovat doslova, akorát to bude chtít trošku tý, ten už to prošel, jo, a tenhle ten tady čumí tamhle, takže já když budu sem, oh yeah, fuck yeah, like a pro, to bysme měli, tak s tím mžíkem se dá pracovat úplně mistrovsky, když se to dobře naučíte, když vám to vyjde, tak je to opravdu nástroj, který vám vyhraje celou tu hru, speciálně pokud ji hrajete právě tady tímhle s tím mým stylem.
Tak, aj, máme tady zmrdátora. Wo. To bylo těsný, ale neviděl nás. Dobrý, jsme v pohodě, měli bychom bej. To jde zkontrolovat? Kurva, fix. Běž na druhou stranu, ty hnuse. Tak, hodnej kluk. No, co by šlo? Výborně, ty zůstaneš tady. To není zrovna úplně ideální pozice, tady. No, oni tě stejně uvidějí, to je blbý. Tak, kde mám tohle? To ukončíme. Teď by to chtělo si to tady připravit v tomhletom patře, dřív než otevřeme ty dveře do... Dřív než otevřeme dveře do té místnosti, kde bude teda to setkání. Protože tam pak... A kurva, tohle není dobrý. Dobrý, teď už to je v pohodě. Tebe tady vezmu normálně na mžik, to by mělo fungovat celkem v pohodě. Tak, tyjo, zatím to jde dobře, tyjo. Kdyby mi to takhle šlo v Assassin's Creed, to by bylo něco, což, ale ne. To prostě musí být masakry na entou. Tak, já vás tady naházím všechny na jednu hromadu, jestli nemá. Doufám, že se nenapíchnete na meč navzájem. To by bylo docela jakože trapný, kluci. Tak, dobrý. V tom dolním patře můžu nechat. Tam jenom akorát doufám, že se sem nenaserou tady po těch schodech, protože by tady viděli sbírku bot. Tak, hoši. Ale no tak, nestyď se, padej tam k ostatním vševidoucím. No, vidíš, ty doufám, že se nezadusej, ale snad by to takhle nemělo fungovat. To jako snad to nemají dost tak propracovaný, že by mě to tady zabilo. Teď jsou zase tři krysy, takže tady je určitě někde větračka, jasně, že jo? Tak, teď jenom tohle to potřebuju zkratovat kvůli tomu, že... No, uvidíme, možná nepotřebuji. And nothing to eat but the swill we hand out free. Of course we didn't find anything. Did I ever tell you, one time one of the second floor shutters got stuck open, and I thought I could slip out. I couldn't find a way down. By the time I got back, it had snapped shut. I spent the rest of lockdown out on a ledge. Maybe the outsider was watching. Uzamčení, no, to není úplně dobrý. Když vlastně tady bude alarm, tak ono se to zapne do uzamčení, celá tady ta budova a je to potom docela hnusný se odsud dostat, no. Bude to prdel, tuto vy. Tak, pojď. Jau, to počkej, what the fuck? Já jsem pustil ten kontrol na poslední vteřinku, teda na, no, na takový, to jsem takový kousíček do píči. Mi z toho sjel malíček do háje. I spent the rest of lockdown out on a ledge. Maybe the outsider was watching. Teď se dá samozřejmě jít i vrchem. Tak, dobrý, ty hnusnej parkal, ty vole. Srvně, nebo ti projedu trošku... O, oh, hele, výborně, klíč od výslechový místnosti, nevím, jestli ho budu potřebovat, ale... No hovno, určitě ho budu potřebovat. Tak, sem nechceme jít do přijímacího sálu. Počkej, já tě tady uložím. Zdravičko, moji krysí přátelé. Já tě uložím. Ty vole, takový krve, ale je furt bezvědomí. Je furt v pohodě, je v pohodě. Dobrý, pro jistotu. Tohle to bylo hnusný, jo. Sakra, dají takový marmelády, ale je v bezvědomí, takže není mrtvej. Jsme v pořádku, já ho nezabil, to. Ježišmarja, já jsem ho vůbec nemlátil kamenem nebo něco takového, on si to udělal celý sám. Počkej, je to převařený? Je to převařený, dobře. Tak, tamhle ještě jeden čuromrda a pak už by tohle patro na téhle straně mělo být čistý, pokud aspoň teda, pokud vím. Tak. Ha! Dobrý, super, to bychom měli, takže teďko to tady máme krásně připravený pro mou operaci. Pro mou operaci chtivá stehna, teda tak se nemenuje, ale... Tak, já tě hodím někam semhle, aby ti tu nenašli, takže se tady hezky uvelet v rohu. Dobrý, bezvědomí, všechno v pořádku, tady to zavřeme, savneme si to a jo, ještě tady jsou zmrdí v archivu určitě, že jo? Tady je totiž ten záznam o tom cejchování, který potřebuju, takže tady budeme muset trošku pokosit tady toho hajzláta a získat ty cenné informace o tom, jak to teda tady udělat bez zabití. Něco tady, samozřejmě zkoušky nadání, ohledně tady tohohle. He got through there with half the watch looking for him. He had help, yes, but how far does it go? The trail goes to Martin, but Martin knows everyone, everywhere.
Bavíš se o mě, Parchante? Jsem přímo tady. Vypadá to, že ze mě bude za chvíli Dunwallská legenda, fakt že jo, už se tady o mě baví, jak jsem utekl z té věznice, s tím, že tam opravdu byla půlka strážných, ale já jsem je jenom všechny omráčil. Aktivita Korva Atana. Takže tady to máte přímo, nějaký ty moje světkové, možné komplicové, neznámo. Jasně, že jo, takže jsem zatím úplně čistý, nemají vůbec tušáka, odkud je tady likviduju. Hohoho. Dobře, tak. Teďko to cejchování, který potřebuju. Momentu, tady to jsme četli, já to tady jenom ještě chci projít, kdyby náhodou tu něco bylo, ale ono to je jedno, jako já těch peněz budu mít, myslím, že celkem dost, když si to projdu. Hlavně ty runy nesmím minout, no a tady už je jenom ta jedna v tom přijímacím sále, to musím sebrat hned, jak tam vlezu a schovám se tam. Protokol o konfiskaci, jasně. Co to sakra je? Sbírka zvířecích lebek? To by je něco rozhodně, co by jako zajímalo konfiskační úřad, jako jo. Tak, kde pak tu máme? Cejchování. Výborně. Kacířský cejch je vyhrazen pro ty vševedoucí, kteří se dopustili ohavných skutků proti řádu, ale nesprovinařil se těm kodexům, jejichž porušení by je jinak vedlo k popravě. S takto ocejchovanými osobami je zakázán kontakt a nesmí jim být poskytnut úkryt ani pomoc. Nikdy nebudou vítáni ani v opatství, ani u jeho spojenců. Cejch se zpravidla umístuje na čelo, tak aby měl každý na očích hříchy nositele tohoto cejchu. Chemická sloučenina reaguje okamžitě a zjizví kacíře na zbytek života. O, heleme se. Sejchování a máme to tady připravený v té místnosti vyslýchací. Takže omrač nejvyššího vševidoucího a pak ho tam musíme dotáhnout. Problém je takovej, že vlastně do té vyslýchací místnosti tam přijde vlastně i ten, kterýho my máme zachránit, že jo? Který ho on chce otrávit, ale my chceme pomoct. A tam je problém teda v tom, tyjo, takových protokolů kurva fix tady, no tak je to archiv, tak se nemůžu divit. On když tam vlastně, já když tam přijdu a takhle bych ho odstřelil normálně, toho vševidoucího, tak ten druhej vyběhne a začne svolávat poplach a naběhne asi semle, proto jsem to tady teda, proto jsem to tady disablenul, aby to bylo v pohodě, takže snad mi to vyjde, protože tam nevím, jestli by to fungovalo nějak jinak, já nechci, aby ho otrávil, to je ten problém. Takže to uděláme takhle a pak když to tady bude ten alarm nebo on se běhne, tak já ho rychle donesu tamhle do té místnosti, hodím mu tam ten sejch a pak se zdejchnu oknem, to už by mělo být celkem jednoduchý. Důležitý je u toho samozřejmě nikoho nezabít a uvidíme, jak nám to vyjde, ale uvidíme to až v příští epizodě, jelikož jsem to tady takhle schválně nabudoval a ono to přesně vyšlo, že za půl hodiny to nestihnu prostě ještě odsejchovat. Takže cejchování kraviček si necháme na příští epizodu, myslím, že by to mělo vyjít a bude to docela zajímavý. Jsem docela překvapený, jak mi to dneska šlo pěkně, že jsem tady takhle v pohodě se sem dostal, tady jsem neměl žádný skoro problémy s těma kreténama, takže teď mám čistou cestu a je to všechno připravený, takže zatím to jde docela dobře a je to zábava to hrát, teda minimálně pro mě je to zábava to hrát tady tím vlastně trošku jinačím způsobem. Já si ještě dojdu pro ten safe, protože to by mělo být tadyhle, tak. Je to jakoby zábava to hrát tím a tím jináčím způsobem, než jenom všechny likvidovat, tak by to bylo hrozně jednoduchý, bych na ně skákal nebo na ně posílal hej na těch krys. Ale takhle, když jako se musíte snažit, tak je to samozřejmě potom trošičku jináčí kavčo. A ty je to takový, vlastně když se vám to povede, tak je to takový, že máte ten pocit toho, že jako opravdu jste odměněný potom. Tak, cejchování kacířů znova. To je, jo, to je to samý a tady máme ten kacířský cejch, který budeme potřebovat na to, aby jsme ho tam udělali hezký cucflekáč přímo na ksicht. Hehe, že se to zavřelo, dobrý, už jsem se lehl, že tady někdo byl. Nicméně, tohle bude pro dnešek všechno, takže díky moc za sledování, pokusím se co nejdřív natočit zase pátou epizodu, protože zrovna teďko jsem na to docela taky natěšený. Jak mi to hezky jde, tak jestli to dotáhnu do konce celou jednu misi a budeme mít fucking success, anebo jestli to bude fail. Možná obojí. Nicméně díky moc. Vpravo nahoře máte Dishonored playlist tlačítko, kde najdete všechny části celé této hry, základní kampaň dohranou, plus obě dvě DLCčka Brickmore Witches i Knife of Dunwall, který jsem natáčel dřív. A v popisku pod videem hnedka nahoře je odkaz na herní obchod X-Zone. Když se budete objednávat jakýkoliv smažby, jak na PC, tak na konzole, tak přes tenhle ten link, když objednáte ty hry, tak já s tou budu mít pár procent provizi. Takže to je opravdu skvělá podpora. Něco jako takový donate prakticky, ze kterého budete mít radost i vy, protože budete mít kurva hry. Takže díky moc, pokud budete objednávat nějaký pařby, tak přes ten link a podpoříte mě. Díky. Jinak samozřejmě v popisku ještě odkaz na facebookovou stránku pro komunikaci, kam dávám informace a samozřejmě i obchod, kde můžete pořídit trička s mým designem, pokud nemáte sohováckýho na sebe. Budu se těšit, uvidíme, jak to vyjde příště. Nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a u další epizody nazdar!